Přesně před čtvrt rokem, tedy 1. března, se objevili v České republice první tři pacienti s nákazou nového typu koronaviru COVID-19. Život v Česku se od té doby pod tíhou různých koronavirových opatření změnil k nepoznání. Velmi zpomalil, až čtvrt roku poté se vracíme k normálu. Při té příležitosti deník Blesk vydává také zdarma ve svém vydání příručky s názvem Návrat k normálu. Dnes je to s podtitulem Rodina. Na co mají rodiče nárok a poté, co museli například zůstat doma, protože dětem zavřeli školy, zjistíme v příštích minutách v dnešním Epicentru, kde vás ze studia Blesk zpráv vítá Jakub Vajnlech. No a na mé otázky dnes bude odpovídat náměstek ministryně práce a sociálních věcí Robin Povšík z ČSSD. Hezký den vám přeji. Děkuji, že jste si udělal čas. Já děkuji za pozvání a taky hezký den všem. Pane náměstku, než se dostaneme k tomu, co mohou rodiny, o co mohou žádat a tak dále, řešili jste v rámci COVID-19 něco i v rámci své rodiny? Tak já mám poměrně malého syna. Takže když se uzavřely školky a ony nebyly uzavřeny vládním rozhodnutím, což je jedna z věcí, která nám potom trošku s tím ošetřovným způsobila určitý problém. On to byl i mírně tak, chaos, protože nikdo nevěděl, jak to s těmi školkami tak, je, že to nebylo řízeno centrálně. Já jsem z Mladé Boleslavy, takže u nás tak nějak to tempo řídí Škodovka, takže ve chvíli, kdy Škodovka ukončila výrobu, za což jsem byl tehdy velmi vděčný a vlastně jsem byl tím, kdo se, že já jsem i lokální politik, tak mladoboleslavský, tak jsem se vyjádřil veřejně, že by Škodovka měla upřednostní zdraví lidí před biznisem. Prostě v té fabrice pracují desítky tisíc lidí, ti lidé začali mít obrovský strach. Dokonce tam hrozily nějaké lokální stávky a jsem velmi rád, že to vedení firmy vyslyšelo odbory a tu fabriku uzavřelo. Mimochodem šéfem odboru ve Škodovce je váš otec. Je můj otec. A v souvislosti s tím se vlastně stalo to, že třeba v městských školkách, aniž bychom je jako město uzavřeli, tak najednou klesl počet dětí na dvě v celém městě, které chodili do školky. Takže pak byly ty školky uzavřeny a tak jsme si samozřejmě museli taky nějakým způsobem poradit. Já mám hodnou a vstřícnou paní ministryni, takže mě někdy nechala doma, ale bylo to jenom výjimečně. Občas hlídala maminka mého syna, občas hlídala kamarádka, která má podobně starou dceru, takže my jsme to zvládli poměrně dobře, ale bylo to samozřejmě náročnější. A myslím si ale, že celá řada rodin to určitě měla mnohem složitější i právě zejména s ohledem na ty finanční dopady, protože se všeobecně ví, že 2/3 lidí v České republice nedosahují přímo ani na úrovni průměrné mzdy. Ono se o té průměrné mzdě velmi často hovoří, ukazuje se to jako takové dobré kritérium. V poslední době velmi stoupala ta průměrná mzda. Lidem se dařilo lépe, to si myslím, že je objektivní informace, ale zároveň je potřeba vždycky říct, 2/3 lidí na tu průměrnou mzdu nedosáhly. A nebo naopak také neměli ty zásoby peněz tak, aby eventuálně mohli vyjít právě v rámci koronaviru? Ono tam je samozřejmě vždycky potřeba mít trošku takový dvojí pohled. Ten stát tady je skutečně od toho, aby těm lidem v nouzi pomohla. K tomu se dostaneme, o tom budeme mluvit. Zároveň já jsem v tomhle tom takový jako trošku konzervativnější člověk a byl jsem vychováván svými rodiči a my jsme žili taky v období, kdy jsme opravdu počítali každou korunu a doma se skutečně šetřilo, takže já mám v tomhle tom takovou přísnou, tvrdou výchovu. Ale takže přesto, i teď jste měli našetřeno na tuhletu zvláštní dobu? I teď jsme měli našetřeno a prostě třeba moje maminka ta nikdy jako nepochopí, když někdo nemá nějakou rezervu a to opravdu většinu života neměla moc peněz. Takže já vždycky apeluji, opravdu já vím, že mnohdy je to těžké, ale někdy je lepší prostě si něco koupit nového o chviličku později, ale trochu si našetřit, ale zároveň prostě platí to a myslím si, že Česká republika je v tomto ohledu mimořádně vyspělá země, že prostě nenechá nikoho absolutně padnout, absolutně na holičkách. Kdo trošku chce a snaží se a prostě přijde na ten úřad, požádá si, popíše férově svoji situaci, dodá ty podklady, které dodat má, tak takovému člověku je v této zemi pomoženo. Čili u Povšíku nevyužili program antivirus nebo ošetřovné a něco podobného? Tak antivirus využívala třeba Škodovka, kde je právě můj, nebo využívá
Škodovka, kde je právě můj otec šéfem odboru už čtvrt století a myslím si, že to jsou nejlepší odbory v republice, příkladné odbory. Jenom třeba pro zajímavost, možná to bude čtenáře a diváky v tomto chvíli zajímat, že Škoda Auto už vyčerpala nebo čerpala v rámci antiviru za ten první měsíc, za měsíc březen, přibližně 344 milionů korun. Za měsíc duben ta částka už dosahuje kolem 700 milionů korun. Ale proti tomu, a to je velmi zajímavý údaj, který jsem dostal v pátek minulý týden, proti tomu jenom třeba odvod na sociálním pojištění, který byl za ten minulý měsíc, respektive v tuhle chvíli za měsíc duben, tak ten odvod přesáhl 1 miliardu korun. Takže vlastně ta pomoc, která té firmě jde, tak ze strany státu, tak může vypadat jako obří, ale ta firma prostřednictvím toho, jak dobře platí svoje zaměstnance, tak odvádí státu jak na pojištění, tak samozřejmě na daních za ty zaměstnance obrovské finanční prostředky. A to je vlastně ta původní a myslím si velmi správná myšlenka toho antiviru, kdy prostě my jsme od první chvíle věděli, a antivirus u nás vznikl na ministerstvu asi během 14 dnů a dá se říci, že jak z hlediska zástupců zaměstnanců, tak zástupců zaměstnavatelů je brán jako nejúčinnější nástroj a nejfunkčnější nástroj v této zemi na ochranu zaměstnanců a na ochranu hlavně zaměstnanosti. A pro nás na Ministerstvu práce a sociálních věcí je vlastně dneska to téma ochrany zaměstnanosti úplně nejzásadnější, protože zatím se ta ochrana zaměstnanosti se jí daří, zaměstnanost nám nijak výrazně neroste během několika málo dnů. Jakou očekáváte právě na konci, kdy se ty firmy opravdu vrátí nějakým způsobem k tomu normálu, lidé se dejme tomu z home officeu vrátí zpět do kanceláří, do podniků a tak dále, začnou otvírat podniky? V tuto chvíli nám nezaměstnanost roste opravdu úplně minimálním tempem. Paní ministryně Maláčová v řádu dnů oznámí ta zcela konkrétní čísla, včetně toho rozpisu po těch jednotlivých regionech, ale z těch prvních údajů, které máme, tak víme, že to je velmi, velmi nízké číslo. A z terénu víme, že zaměstnavatele nepropouští díky antiviru. Přesáhneme 5% nebo zůstaneme pod 5% hranicí, které jste se bály, když teďka, když vezmeme, dejme tomu, některá ta opatření přestanou. Za květen určitě nepřesáhneme, ani nedosáhneme, ani se moc nepřiblížíme 5%, ale víc bych skutečně nechal na paní ministryni Maláčové. Na druhou stranu, nezačne to nějakým způsobem vyvažovat sezónnost a tak dále? Nikdo neví, co to udělá. Jsou ekonomové, kteří varují před tím, že skutečně ta nezaměstnanost půjde velmi výrazně nahoru. Já jsem byl nedávno u videokonference, kde pan profesor Švejnar říkal, že v Americe je 17% nezaměstnanost. Samozřejmě my se nemůžeme úplně srovnávat, protože tam jde de facto propustit ze dne na den. My máme ten systém jiný, evropský a vůbec v Čechách je jaksi velmi takový ochranářský, ochraňuje skutečně zaměstnance, což si myslím, že je dobře. Nicméně samozřejmě, jestliže ty problémy v takto velké zemi, jako je Amerika, jsou, tak se nějakým způsobem budou přenášet globálně dál. Vidíme to v cestovním ruchu. Cestovní ruch je na tom skutečně poměrně špatně. Čteme to, že ti podnikatelé v oboru cestovního ruchu říkají, že prostě nutně potřebují cizince, na které byli zvyklí. Dneska třeba ta situace je taková pro Čechy velmi příznivá, že pivo na Staroměstském náměstí nestojí těch 90 korun nebo 110, ale stojí 49. To máme běžně plzeňské pivo u nás, jak já říkám, na venkově v Mladé Boleslavi mezi 43, 46, 9 korunami. Nicméně ono je to vždycky něco za něco. Velmi často ti podnikatelé v gastronomii a v tom pohostinství sídlí třeba v městských prostorách tady v Praze. Praha jim odpustila nájmy, nebo je nějaká shoda na tom, že se upraví ty nájmy. Oni si to díky tomu mohou dovolit. Kdyby platili ty plné nájmy, tak prostě to pivo za tuto cenu pro těch pár Čechů, kteří tam dneska přijdou a přijedou, tak prostě nebude možné. Takže určitě nám celá ta situace zásadně změní tu strukturu v České republice a myslím si, že ty největší hrozby teprve nás, nebo ty hrozby tady jsou a jestli se naplní
tak uvidíme v nejbližších měsících. Já hodně mluvím se zástupci průmyslu, že mám k tomu i blízko díky tomu, že jsem Mladoboleslavák a vlastně on nikdo pořádně neví, co se stane. Jakým nejčernějším scénářem ohledně nezaměstnanosti tedy na Ministerstvu práce a sociálních věcí počítáte? Takhle, já mám trošku problém s tím a sám jsem v tom malinko zabře, takže se budu teď kritizovat i sám sebe, že mluvíme hodně o různých negativních věcech. My musíme spíš jako hledět do budoucna nějak pozitivně, říci si, že tady stále je poměrně dost pracovních příležitostí, že se nepropouští. Myslím si, že to nejhorší období, kdy vlastně lidé měli i velký strach o zdraví, tak jsme nějakým způsobem překonali poměrně dobře a spíš se tato země musí orientovat na budoucnost v tom smyslu, že vláda teď musí udělat maximum kroků pro to, aby neopakovala chyby kdysi ministra financí Miroslava Kalouska, o kterém se říkalo, že nás proškrtal do té krize. Já vás přeci ale vrátím k té mé otázce. S jakým nejčernějším scénářem u vývoje nezaměstnanosti do budoucna počítáte? Protože i z vaší analýzy Ministerstva práce a sociálních věcí, která je k 22.5., omlouvám se, požádal o podporu v rámci programu Antivirus jen každý pátý oprávněný podnik, byť jich bylo 53 tisíc. Není to málo? My jsme čekali, že ten nápor bude daleko větší a tady spíš bych to viděl pozitivně, protože to znamená, že ty firmy zvládají tu situaci sami. Pokud nechtějí tu podporu od nás v rámci Antiviru a ta podpora je poměrně jednoduchá, je účinná, je rychlá, tak my jsme se to opravdu naučili a vyplácíme velmi efektivně ty finanční prostředky. Vyplácíme tak efektivně a tak rychle, že dokonce ministerstvo financí mělo chvíli problém a nestíhalo nám posílat peníze, které my chceme poslat prostě těm podnikatelům, těm firmám, které již vyplatili mzdy svým zaměstnancům a chceme jim tak jednoznačně pomoci, aby tu zaměstnanost udrželi. Takže my prostě věříme, že to bude dobré. My v tuhle chvíli připravujeme i za pomoci evropských peněz poměrně robustní programy na ochranu zaměstnanosti, protože některé firmy určitě budou propouštět, to je prostě jasné, ale my chceme, abychom se nedostávali do situace, že člověk, který by měl být propuštěný, někde bude čekat ve své firmě, až nastane ten den, ten smutný den D, potom přijde na úřad práce a teprve pak my s ním chceme pracovat. My vlastně chceme využít, nebo máme program Outplacement, dneska o tom budeme zrovna jednat na vedení ministerstva a chceme v řádu dnů ho rozběhnout a tu 500 milionů, kterou z evropských peněz na to máme vyčleněnou, tak co nejrychleji a co nejefektivněji použít. To znamená, že my prostě cítíme potřebu podchytit ty lidi v tom raném stádiu, hned s nimi pracovat a hned jim pomáhat se dostat k nějaké jiné práci. A to číslo, kolik takových lidí může být, mi neřeknete? Já vám to číslo skutečně neřeknu. Ani v rámci nějakých procent? A tak samozřejmě prostě pamatujeme si, že se tady někde ta nezaměstnanost třeba blížila při té minulé krizi, nebo točila kolem 10, nebo blížila k 10%. Prostě ta situace by taková samozřejmě i v ten mohla nastat, ale my prostě děláme všechno pro to, aby ta situace nenastala. Je to náš obrovský úkol a myslíme si, já docela jako upřímně a sebevědomně řeknu, že Ministerstvo práce a sociálních věcí tady v tom případě trošku přijímá na sebe i úkoly, které by měly náležet jiným ministerstvům, třeba Ministerstvu průmyslu a obchodu, které by se mělo o ty firmy trošku více starat. Někdy nám to i odboráři vyčítají a říkají, že to vypadá, jako kdybychom chtěli chránit zaměstnavatele, ale my zase říkáme, bez zaměstnavatelů nemají kde pracovat zaměstnanci a to, co my děláme, tak vždycky míří právě za tím zaměstnancem a za uchováním zaměstnanosti. Víte dobře, že teďkon sněmovna schválila náš návrh na odpuštění odvodu sociálního pojištění za zaměstnance, to, co platí zaměstnavatel. Někteří ekonomové to kritizovali. Ona to kritizovala také mimo jiné Hospodářská komora. Její prezident Vladimír Dlouhý tvrdí, že to firmy nějakým způsobem neobměkčilo, že řada z nich bude stejně propouštět. Tak Hospodářská komora dlouhodobě vysílá ty velmi negativní signály. Spíš se dá říct, že hodně věcí neguje. Já v tuhle chvíli nevím, proč tento nástroj, na který máme velmi pozitivní reflexy ze strany firem, tak proč Hospodářská komora nějakým způsobem kritizuje. My si myslíme, že to je nástroj dobrý a to, co je klíčové, co jsem nedopověděl a chtěl bych zdůraznit, takže my jsme k tomu taky dali nějaké podmínky. Protože v minulosti už se tady stalo, že se taky odpouštělo
ale nebyly tam žádné podmínky a ty firmy propouštily. A my dneska říkáme, že nárok má pouze ten, kdo nesnížil počet zaměstnanců o 10% a víc než 10% a proti březnu, to je referenční období, a kdo taky neponižuje objem mest, to znamená, že my chceme těm lidem maximálně zachovat jim mzdy, že prostě to nesmí zase čili po 10%. Čili firma, která bude mít nárok na odpuštění sociálních odvodů, je ta firma, která má stejný stav zaměstnanců, jako bylo před vyhlášením nouzového stavu? Může být pokleslý proti březnu o 10%. Na referenční rámec je březen. A neměla by to být firma, kde ve větší míře nějakým způsobem klesají platy? Objem mest nesmí jít pod 90%. To jsou dvě jasné podmínky a týká se to firem do 50. Tady třeba stojí za to zmínit, že pan... Do 50 zaměstnanců. Děkuji. Že pan premiér Babiš začal na 5, paní vicepremiérka Schillerová chtěla 25 a sociální demokracii se ve vládě při jednání vlády podařilo prosadit a přesvědčit premiéra, že má smysl ten počet těch 50. Přesto připouštíme, že pro některá odvětví bychom potřebovali ještě nějakou specifickou pomoc a tady by asi mělo trošku víc zabrat ministerstvo průmyslu a obchodu. To se týká třeba sklářů, protože nebo keramiček, prostě firem, které mají trošku jiný charakter provozu a kde vlastně ten náš klasický antivirus, který my používáme, kdy vlastně jde o náhradu mzdy v případě překážky práce, to znamená, že ti lidé nepracují, tak tenhle ten způsob, kdy já vám tady popisu ten takzvaný antivirus C, to jsem tady ještě nepojmenoval, to je to odpuštění těch odvodů, tak to je věc vlastně, která jde za firmami, které jedou, které pracují. A v tuhle tu chvíli to třeba nepostihuje právě skláře. To já považuji za určitou chybu. Sociální demokracii se podařilo probojovat z těch 5 zaměstnanců, na kterých začínal pan premiér, až k těm 50, ale nejsme úplně spokojeni a myslím si, že trošičku tyhle ty firmy a odbory by měly ještě zabrát a zatlačit na to, aby se třeba i zohlednila tato tradiční odvětví, která samozřejmě jsou postižena tou koronakrizí. Ono ministerstvo práce a sociálních věcí chystá také podporu takzvaných sdílených pracovních míst. Je ještě nějaká podpora, kterou chystáte, nebo už jste vyčerpali všechny možnosti? Tak určitě jsme všechny možnosti nevyčerpali, nicméně teď se nějakým způsobem novelizoval, upravoval zákoník práce, prochází to celým legislativním procesem a my obecně si prostě myslíme, že je potřeba více a více zohledňovat potřeby rodiny. To znamená, že paní ministryně Maláčová velmi výrazně tlačí, aby tady bylo řešeno to takzvané zálohované výživné. To je věc, která se táhne spoustu let. A já osobně musím říct, že mi na tom strašně moc záleží, protože ten samoživitel se skutečně ocitá a já se hrozně vyhýbám tomu termínu samoživitelka, protože nám roste počet otců. Roste nám počet otců, kteří se dostávají do té role, že prostě pečují o ty děti. A i oni mohou mít svoje problémy. A zároveň já musím říct, jako, že i pro mě jako člověka, tatínka, chlapa je prostě jako naprosto nepřijatelný a nepředstavitelný, že někde takhle necháte někomu, a teď použiju ošklivý výraz, na krku dítě a nedáte na něj peníze a sám si užíváte nějakého nového života nebo své zábavy. A já hrozně nemám rád, když se tady v tom ohledu říká, měla si správně vybrat ta ženská a tak dál. Prostě ten život přináší různé situace, nesmí trpět děti, vlastně ty investice vždycky mají hlavně do dětí, takže určitě to, že paní ministryně Maláčová v tuhle chvíli velmi tlačí a vypadá to, že se jí to, podaří, že se podaří protlačit ten zákon o zálohovaném výživném, tak je to velmi důležitá Říkáte věc. Protlačit, čili na tom ještě stále není nějakým způsobem ani v rámci koalice ČSSD a hnutí ANO? Já si myslím, nebo... my jsme v zásadě prošli jednáním legislativní rady vlády. To je velmi důležitý orgán, který to posuzuje z hlediska práva, správnosti
čistoty legislativní, takže to si myslím, že bylo velmi dobré a že to je úspěšné a tohle tu chvíli nás budou samozřejmě čekat nějaká další hlasování, ale na čem my tomu se teď, věříme. Teď přete, na tom, jaká by to měla být výše, nebo co by všecko by měli samoživitelé? Já to řeknu trošku jinak. Vždycky ten spor byl o tom, kdy, v jaký moment má v podstatě stát vstupovat do té ryze soukromé oblasti a jak dalece má vlastně přebírat tu zodpovědnost. A já si myslím, že v tuto chvíli snad věřím, že ten spor je zažehnán a že prostě se nám to podaří naplnit. A já z tady toho pohledu mám i pocit, že je poměrně důležité, že pan premiér je v zásadě nakloněn tomu, aby se těm matkám pomohlo a že to pozitivně. Tak on se neustále chlubí tím, že přispívá svými penězi matkám samoživitelkám. Řekl jste to vy a myslím si, že to je jeden z důvodů, protože my cítíme, že v tom hnutí ANO v tomto ohledu jaksi není úplná podpora tomuto zákonu a této pomoci, ale v tomto ohledu já věřím, že ta síla prvního muže hnutí ANO bude tak velká, že se tento hrozně významný zákon podaří. Čili chápu, že koronavirus nezastavil práce na ministerstvu i v jiných oblastech, že jste se vrhli pouze na opatření? Ne. Musím říct, až nás jako s tím někdy paní ministryně trošičku zlobila, že říkala, sice děláme antivirus, děláme ta opatření k ošetřování člena rodiny a tak dále. Tam bylo taky spousta úprav, ale zároveň nám psala, a nesmíte zapomenout na ta naše tradiční témata, která tady máme a musíme na tom pracovat dál, takže se na tom pracovalo. To samé jsou dětské skupiny nebo respektive jesle, kdy prostě je potřeba jasně ukotlivit pravidla pro financování, protože to je strašně důležité. Prostě já si myslím, že lidé mají právo na určitý výběr, zvyšuje se počet rodičů, kteří chtějí dát to dítě do školky, respektive do jesliček trošku dříve. Je dobré, aby byla dána nějaká jasná pravidla, jak mají ty jesličky vypadat. Nejsou to takové ty rigidní, jako známe ještě třeba z našeho dětství. Ta pravidla se trošku uvolnila, ale zároveň je potřeba, aby to nějaký rámec, nějaká pravidla mělo. A to je právě jedna z těch významných věcí na podporu rodiny. To znamená, že v podstatě ten rodič, který je doma na rodičovské, ať je to matka nebo ať je to otec, takže v podstatě má možnost mít tu dobrou péči. Třeba já to znám ze svého příkladu, kdy můj syn šel ve 2 letech do školky, ale byly to v podstatě jesličky a musím říct, že si myslím, že mu to velmi, velmi prospělo, že prostě on se tam cítil velmi dobře. Na druhou stranu vždycky je potřeba ale respektovat, že jsou třeba děti, pro které to úplně není a je dobře, že Česká republika nabízí tu možnost, že ty maminky nebo ti tatínkové mohou být s tím dětskem trošku déle doma. Jste říkal, paní ministryně, nás trochu zlobila. Když se vrátíme tak trochu na začátek, když jsme mluvili o vašem otci, což je šéf odborářů v Mladoboleslavské Škodovce, byla doba, kdy jste se nějakým způsobem dohadovali, že na ministerstvu se nepřipravili úplně dobrý program, který by měl ochránit podniky právě v době koronavirové. Byla doba, kdy například i otec ze své praxe za vámi přišel s tím, mělo by to být takhle, tady máte mezeru, tady byste měli ještě nějakým způsobem vyvinout nějaké větší úsilí? Nebylo to ve vztahu k našemu ministerstvu, ale bylo to ve vztahu k některým opatřením, které šly spíše z ministerstva zdravotnictví. A to se týkalo té povinnosti nosit roušky, dodržovat určité rozestupy. Ten podnik se samozřejmě od první minuty, kdy se zavřely brány, oni se nikdy nezavřeli ze 100%, tak od první minuty se připravoval na to, jak se rozjede. Takováhle odstávka tam ještě nikdy nebyla. A roušky a rozestupy povinné byl právě ten důvod, mimo jiné, Tak já nevím, jestli znáte, jak vypadá pásová výroba v automobilce. Tam velmi často to je tak, že ti lidé jsou velice blízko kolem sebe, pracují v nějakých teplotách, ty haly nejsou klimatizované, jsou obří, nejsou klimatizované. Takže oni měli celou řadu otázek a spíš se třeba oci, co já si pamatuju, nelíbilo, že vlastně ta pravidla byla taková, že před branou, to znamená venku, se nesmělo kde co, ale za branou vlastně se řeklo, to je na pracovišti.
z hlediska vlády. Se řeklo, to je na pracovišti a tam vlastně jako spousta pravidel neplatí. Prostě byla tady dvojí pravidla a otec prostě přece on už taky má svůj věk a patří trošku do té ohroženější skupiny. Je mu 65, takže z tady toho hlediska byl takový opatrnější, byť on sám jaksi pracoval každý den, prostě jednal z vedení společnosti a připravovali se na rozjezd té fabriky. A myslím si, že to dopadlo nakonec poměrně dobře, velmi pomohla i hygienická stanice a tak dále. Ale já jsem z vlastní zkušenosti zažil určité takové rozpory nebo zmatečnost, které se týkaly třeba nošení roušek dětí ve školkách, kdy vlastně jsem se zeptal hlavní hygieničky, že vedle ní sedím na stále pracovní skupině ústředního krizového štábu, tak jsem se jí zeptal, jak to vlastně ona vidí, že my jsme otevírali na ministerstvu dětskou skupinu a vypadalo to, že všichni budou muset mít roušky. A paní hlavní hygienička říká, no mně to nepřijde úplně jako správný, asi když půjdou ven, tak je ta dětská, tak je správné, aby ty roušky měly, ale potom oni tam sedí vedle sebe, jedí nebo prostě jsou na záchůdcích, někde tam pobíhají, lezou po sobě a tak dále. Ale ukázalo se, že musí proběhnout ještě změna toho vládního nařízení, takže ta doba prostě byla hektická, byla velmi složitá, ne všechno se vždycky domyslelo, ale to, co je prostě podle mě důležité, a to já potrhuju, že nic, a občas se to teď jako snaží podsunout těm politikům, těm vládním politikům, nic nebylo děláno proto, aby se ublížilo občanům, nebo se, aby se omezila práva občanů. Prostě ta vláda, ať někdy nevystupovala mediálně třeba úplně obratně, a musíme si připustit, že... To často byly vidět i rozpory a některé ty první tiskovky, hodinu a půl, dvě hodiny dlouhé, s výčtem všech opatření byly až šílené. A naštěstí si to potom vláda uvědomila. Takže všecko bylo motivováno pozitivně k ochraně zdraví obyvatel této země, naší republiky. A to si myslím, že prostě nikdo nemůže zpochybnit a že to prostě je potřeba přičíst vládě k dobru. A my půjdeme dál, protože, jak jsem říkal, po čtvrt roce se Česko vrací k normálu. Vznikají nová pravidla pro život, což je brožura, kterou vydává Deník Blesk. Dnes vychází a na stáncích si můžete koupit brožuru s podtitulem Rodina. A jen připomenu, že brožura je zdarma součástí jako příloha deníku Blesk. 11. března se, pane náměstku, uzavřely školy. Rodiče museli ze dne na den řešit, co s dětmi. Nakonec řada z nich tedy zůstala doma a žádala ošetřovné. Nejdříve to bylo 60%, pak se to zvyšovalo na 80%. A ještě k tomu jen u dětí do 13 let věku, když na základní školy chodí i starší děti. Já jsem tomu úplně nějak ze začátku nerozuměl, proč se ten věk tedy neposunul nebo nedefinoval tak, aby končil skutečně s tou věkovou hranicí, kdy děti ukončují základní školu. A proč rovnou nebylo ošetřovné na 80%, protože nevím, jestli jste předpokládali, že ta situace se bude uklidňovat dříve, nebo proč se najednou potom přehodnocovalo. Byť paní ministrině mi v rozhovoru den, kdy jste schválili 60% hranici, řekla, že s největší pravděpodobností bude velmi brzy žádat o navýšení na 80%. Tak to všechno je výsledkem nějaké debaty ve vládě a ta opatření samozřejmě stojí taky nějaké finanční prostředky. Já si myslím, že Ministerstvo práce a sociálních věcí velice rychle zareagovalo na celou tu situaci. My jsme vlastně během několika málo dnů vyhodnotili, že je potřeba s tím ošetřovným něco udělat. To znamená, že jestliže do té doby platilo pravidlo, že je to 9, respektive 16 dnů těch samoživitelek a samoživitelů, a tam skutečně jde o ty pravé samoživitele a samoživitelky, ne kdy ti lidé nesezdaně žijí na jedné hromádce v jednom domě, v jednom bytě, tak my jsme velmi rychle vyhodnotili, že je potřeba tato pravidla změnit, že prostě ta doba bude delší a že je potřeba zajistit těm lidem ošetřovné po delší dobu. Dokonce naše ministerstvo přišlo s tím, že se to má týkat i osob samostatně výdělečně činných.
to do té doby bylo tak, že ti měli nárok na nulu, neměli nárok na nic. A byli jsme to my, kteří s tím přišli a kteří to iniciovali. A jen tak mimochodem v té vládě to bylo ze začátku hnutí ANO, které řeklo, a konkrétně ministerstvo financí, že živnostníkům nedá ani korunu. A nám, sociálním demokratům na ministerstvu práce a sociálních věcí, se to podařilo prosadit a dneska je na to program prostřednictvím ministerstva. To, že vycházelo nejdřív 60% pro děti do 13 let, nejdříve to bylo 9 dní, pak museli lidé, nebo těch maximálně 16, pak tedy přišlo nějakým způsobem to rozvolnění. Neukazuje toto zpětně na tu nekoncepčnost a na tu neschopnost, s prominutím použiju to slovo, politiků, ministrů se na vládě dohodnout a vycházet už, že jste si mohli ušetřit některá ta jednání? Možná mohli ušetřit, ale mezi 60 a 80% je taky rozdíl několika miliard korun. Na začátku jsme byli do 10 let věku a bylo to tak, že když jste mohli začít čerpat ošetřovné, a bylo to vlastně do 9, úderem 10. roku života, to končilo. Taková byla dřívější pravidla. My jsme to po dobu těch mimořádných opatření vlády posunuli, máme to schváleno parlamentem, posunuli tak, že to je do 13. věku života. A to znamená, že když jste nastoupili na ošetřovné třeba řekněme včera a dneska má to děcko narozeniny, tak to platí. Tak můžete dál pokračovat. Dřív to bylo jinak. Posunuli jsme to z té hranice prostě na těch 13 let. To je další opatření. A já si myslím, že je velmi velkoryse. Že celá řada těch dětí je to schopna zvládat v 10, v 11 letech doma sama. Takže ale zase ne takovou dobu. Asi ne takovou dobu zůstali. A právě proto jsme byli motivováni to posunout. Jsme poměrně flexibilní. Dneska je to tak, že si třeba tatínek nebo maminka vezmou ošetřovné a v podstatě v té době mají třeba občas možnost, že třeba prarodič pohlídá a oni půjdou třeba na 1-2 dny do práce a tím pádem to vlastně nepřerušují a zaměstnavatel, který dává ten výkaz, tak prostě napíše pondělí, úterý, středa, ošetřovné, čtvrtek, pátek je v práci a za tu práci mu normálně zaplatí, ošetřovné neběží a zase pak běží dál. A ten z rodičů nemusí nějakým způsobem komunikovat s úřadem, to si s Českou správou sociálního zabezpečení, která vyplácí ošetřovné, to už si... Ano, existuje určitý formulář, který samozřejmě musí někde, to musí potvrzovat třeba škola, to je prostě dáno. Dneska ten formulář je ještě zjednodušený, protože jsme se dostali do určitého rozporu právě kvůli těm uzavřeným školkám, protože když to řekneme, tak školy nebo stacionáře uzavřela vláda vládním rozhodnutím, ale školky uzavíraly zřizovatele. Třeba, jak jsem říkal na začátku, u nás to bylo proto, že prostě nebyla poptávka. Pak už ta poptávka byla, ale je celá řada lidí, kteří se bojí žít třeba v rodině blízko se seniorem, prostě mají o něj strach, nebo to dítě je náchylné trošičku víc nemocem a ti rodiče se bojí. A proto se nám jako Ministerstvu práce a sociálních věcí podařilo prosadit to posunutí a rozšíření vlastně až do června letošního roku, nebo že je v tom započítán i červen, včetně těch školkových dětí. Pane náměstku, na druhou stranu, školky zůstávají otevřené i během letních prázdnin, alespoň v okrese vždy funguje minimálně jedna dostupná školka. Co když se přihodí to, že prostě tam se objeví nákaza koronaviru i u dítěte? Máme příklady minimálně 3 z posledních dní. Ošetřovné už ale skončí. Jakým způsobem potom budou moct rodiče uplatňovat? Já si myslím, že nastupuje to standardní ošetřovné, ty standardní procesy. Tady jsme skutečně byli v úplně mimořádné době. Přišli jsme s mimořádným opatřením, které nás stojí obrovské finanční prostředky, jenom pro informaci, tak teď v květnu my jsme vyplatili už, nebo k nějakému 28. květnu jsme vyplatili částku kolem 2,5 miliard korun. A to bylo jenom na ošetřovném, to bylo jenom tady za to období platby, které probíhaly v květnu. Předtím jsme prostě vypláceli vyšší stovky milionů korun. Takže taky to stojí nějaké náklady, ten veškerý systém. My jsme prostě chtěli překonat to nejhorší období a myslím si, že se nám to poměrně podařilo. A nějaké tedy lokální prázdninové výjimky, když bych to tak nazval?
ozval. To asi nejde, tak není nastaven zákon a tak nejsou v tuhle chvíli nastavena pravidla. Tak oni se dají nastavit různě ty zákony, to jsme viděli i v posledních měsících. Tak já ještě jenom k tomu řeknu, že spousta lidí se domnívala, že když máme nouzový stav a když máme možná mimořádná opatření, tak jakoby neplatí zákony této země. Ale to není pravda. Ty zákony platily. To, že se některé věci zjednodušují, že šlo třeba realizovat nákupy napřímo a tak dál, tak to neznamená, že jste záměrně mohli kupovat třeba něco za úplně jiné ceny, přitom stejné kvality a tak dál. Je tam celá řada věcí, prostě třeba naše ministerstvo. Ty výjimky v nákupech se vztahovaly na ministerstvo vnitra, na ministerstvo zdravotnictví a naše ministerstvo ve všem muselo postupovat podle platných zákonů, takže my jsme nemohli najednou přijít a říct, máme dodavatele, koupíme roušky za tolik a tolik peněz, protože jsou určité hranice a na ty hranice už musíte úplně standardně soutěžit. Takže tak to bylo a to si myslím, že je potřeba si uvědomit, že tady skutečně i platil stav legislativní, nebo velmi často se využívá stav legislativní nouze a tím reaguji na to, co vy jste říkal, že je možné ty zákony upravovat, tak si prosím úplně nezvykněme na to, že ve stavu legislativní nouze a v tom průšvihu, ve kterém jsme všichni byli, tak šlo kdeco velmi rychle. No ale sám jste viděl, že se kolikrát na jednání vlády objevily i zákony, které nebyly nutné a nevztahovaly se nutně k legislativní nouzi, myslím, respektive stavu. Narážíte na ten jeden zákon, který se může týkat nebo týká pana premiéra Babiše a ten zákon byl stažen, takže... Dobře, pojďme se vrátit k těm školám. Ale jenom ještě si dovolím poznámku, jestli mi to dovolíte. Ale tady je jedna věc, že ten zákon, kdyby šel jakýkoliv zákon, který bezprostředně nesouvisel s tím řešením koronavirové krize, tak kdyby měl jít ve stavu legislativní nouze, tak je to velmi snadno napadnutelné ústavního soudu. A to je to, co jsem možná to zbytečně široce říkal, že tady prostě platí standardní zákony a pravidla. Skutečně to, co šlo dělat rychle a co jde dělat rychle, tak musí reagovat na tu aktuální situaci a musí to mít velkou hloubku a velkou vážnost. Mm. Děkuju. V květnu se otevřely školy především pro žáky na prvním stupni. Už jsme zmiňovali, že fungují i školky. Za týden by se možná mohli zrovna tak dobrovolně vrátit do škol žáci druhých stupňů. To ještě není úplně definitivní. Rodiče, kteří zůstali s dětmi doma i během května, byť školy fungovaly, mají dál nárok na ošetřovné? Ano, protože ta školní docházka není nastavená jako povinná. To byl právě ten spor, kdy jsme to potřebovali srovnat s těmi mateřskými školkami. A někteří říkají, že to může být protiústavní. Máte nějakým způsobem k tomu legislativní výklad? Pak to nechme na ústavním soudu. My si prostě myslíme, že jsme postupovali správně a že to je v zájmu občanů České republiky. Dokdy je možné vůbec čerpat tedy ošetřovné? A co když to dítě, dejme tomu, min do školy nastoupí, pak se tam objeví nějaký případ, nebo rodiče se nakonec rozhodnou, že nechají dítě doma. Znamená to, že v den, kdy mi dítě nastoupí do školy, ale po týdnu mi znova zůstane, tak tím dnem nástupu končí nárok na ošetřovné? Tak tím dnem nástupu se samozřejmě uzavírá to ošetřovné. Není důvod, aby rodič byl dále doma. Nicméně obecně platí, že toto zlepšené, bonifikované ošetřovné je do konce měsíce června. Tak tomu říká zákon, tak to bylo nastaveno, aby právě byli chráněni ti, kteří mají tu obavu, protože přeci jenom ještě kolem nás těch informací a těch případů není úplně málo. Proč se nepodařilo nějakým způsobem sjednotit podmínky pro čerpání toho ošetřovného a teď myslím tím u zaměstnavatelů, u zaměstnanců je vyplácí Česká správa sociálního zabezpečení, u živnostníků spadají pod ministerstvo průmyslu a obchodu. Přeci jen ty lidé to asi nějakým způsobem nerozlišují a mělo by to jít jim nějakým způsobem vstříc. My bychom to samozřejmě zvládli, byť by to nebylo úplně jednoduché, protože na to nejsme nastaveni, prostě živnostníci gestně spadají pod ministerstvo průmyslu a obchodu, takový je kompetenční zákon a myslím si, že ten postup je správný a tady zrovna v tomto ohledu já nespatřuju žádný problém. My jsme prostě nastaveni, Česká správa je nastavena na komunikaci se zaměstnavateli, umí to
to, myslím si, poměrně dobře, poměrně efektivně. A toto je vlastně úplně nový prvek. My jsme ho legislativně prosadili, nám šlo to, aby i živnostníci byli chráněni v té velmi složité době a teď to administruje Ministerstvo průmyslu a mám pocit, že zrovna tady ten program jim poměrně jde. Mm-hmm. Platí to, že zvýšená sazba ušetřovného, tedy těch 80% splatů, bude tedy jen do konce června? Ano. A už, ať už děti tady chodí nebo nechodí do školy povinně, respektive mohou nebo nemohou chodit do školy, s tím koncem školního roku se to ošetřovné vrátí zpět na původní stav a bude tedy maximálně 60% pro ty děti, které, nebo pro rodiče, které tak mají nemocné děti. Tak. Tam uvažujete, v podstatě se všechno vrací do standardních režimů. Ta opatření, která byla provedena, tak prostě mají mimořádný charakter. Mm. Ještě se pojďme podívat na modelový případ, že je, dejme tomu, matka s dítětem, pobírá ošetřovné, ale potřebuje ušít také do práce a tedy zůstane otec s dítětem doma. Musí znovu žádat o ošetřovné nebo se dá volně přecházet mezi rodiči? Tak samozřejmě je to tak, že pokud ta matka v tomto případě je příjemkyní toho ošetřovného sama na sebe, tak ve chvíli pracuje, tak prostě končí a to ošetřovné. Takže v tu chvíli pochopitelně musí nastoupit ten druhý. Čili znova vyplnit žádost, ano, formulář. Ano, je to jiný subjekt, je to prostě někdo, je to někdo jiný. Mm-hmm. Vylučuje se ošetřovné s nějakou jinou dávkou? Je tady třeba takový modelový, když jste hovoříte o rodině, o rodinách, tak například není možné, pokud třeba rodina má jedno děcko, maminka je třeba na rodičovské dovolené a pobírá finanční prostředky, tak aby třeba tatínek řekl, já budu na ošetřovném s tím dětskem. To je třeba věc, která není možná. Pojďme ještě k dalšímu tématu, abychom probrali, protože některé rodiny například řeší také problémy s placením ubydlení. Jak jsem říkal, některé rodiny se mohly dostat do situace, že mají problémy poplatit to, k čemu se v minulosti ještě třeba před koronavirem zavázali. Jednou z takových plateb je například splácení hypotéky, tam si mohli zažádat například až o 6měsíční odklad, ale zároveň jim také rostly dál úroky. Neuvažovali jste spíš o nějakém programu pro rodiny v podobě bezúročných půjček nebo něčeho podobného, co by jim pomohlo překlenout takovéto situace bez toho, aniž by jim tam nějakým způsobem narůstaly další finance? Hmm. Tak tady platí to, co já jsem říkal na začátku, kdy jsme vedli jako ten obecný rozhovor a spíš o nějakém filozofickém pohledu na život a nakládání s osobními finančními prostředky, že samozřejmě asi většina lidí, kteří mají nějakou hypotéku a poměrně tím pádem velké závazky, tak by taky měla být připravena na to, že se něco v životě může stát a že by měli mít určitou rezervu, aby to zvládli. To je jedna věc. Druhá věc je, že vláda ta opatření učinila. Právě tady ty odklady tak jsou poměrně významné a těm lidem mají pomoc. A pak samozřejmě tady prostě je nástroj, který naše ministerstvo velmi intenzivně propaguje, byť jsme za to občas kritizováni, a to je ta takzvaná mimořádná okamžitá pomoc. My jsme ji velmi rozvolnili právě tady pro to takové covidové období. My tomu říkáme, ten nástroj má zkrátku MOP, mimořádná okamžitá pomoc, a my tomu říkáme covidová a necovidová mopka. A v té takzvané covidové mopce jsme to skutečně velice, velice rozvolnili, protože víme, že se různí lidé mohli dostat do různých životních situací a skutečně se snažíme předcházet tomu, aby někdo se dostal do nějaké spirály průšvihu, do nějaké spirály velkých budoucích problémů. A právě díky této žád nebo tomuto nástroji, díky té mimořádné okamžité pomoci, jsme schopni poměrně efektivně těm lidem pomáhat. Já bych třeba tady chtěl říct, si možná čtenáři a posluchači zaznamenali, že několik lidí, kteří si zažádali o MOPku,
tak dostali třeba 48-49 korun a ono to vypadá hrozně výsměšně, kde kdo se našeho ministerstvu za to směje, ale v podstatě ono je to proto, že třeba vězeň, který byl propuštěn z výkonu trestu, tak chtěl peníze na autobus a požádal si v podstatě o peníze na autobus. A ten systém, když to nikdy nedává logiku, tak pokud se prostě prokáže, že ten člověk na to nemá ty finanční prostředky a že potřebuje v této věci pomoc, tak ten systém v této věci pomůže. Ale většina těch dávek nebo té podpory mimořádné okamžité pomoci se pohybuje kolem 3000 korun a já chci říct a zdůraznuju to, i když nevím, jestli to budu umět sdělit úplně srozumitelně, že ta takzvaná mopka nejsou nové peníze, že někdo má pocit, že by mohl dostat trošičku víc. Ta mopka má vykrývat ten potenciální průšvih, zabránit tomu potenciálnímu průšvihu. A my vlastně, když jsme si analyzovali, kolik jací lidé nebo kolik jsme vlastně vypláceli a v jakých částkách, a když jsme přišli na to, že tam jsou ty 3000, které v zásadě jsou takovou nejčastější částkou, tak ono to tak odpovídá tomu, že třeba právě někdo nemá moc rezervy, dostal se na ošetřovné a chybí mu ty určité finanční prostředky, třeba ty 2-3 tisíce korun, aby se nedostal do průšvihu, aby zaplatil třeba ten 15 tisíc. Oni se mohli dostat do průšvihu také třeba kvůli tomu, že měli zaplacenou dovolenou a k těm penězům se teď nemusí úplně lehce dostat, protože a mohli by je bývali použít, protože cestovní kanceláře mohou si ty peníze nechávat až do příštího srpna a zatím nabídnout vouchery, ale ty rodiny by možná ty peníze potřebovaly na něco jiného. Možná by je potřebovali, na druhou stranu ty rodiny plánovaly, že ty peníze vydají, zaplatili je, strávili by dovolenou někde jinde. Já nechci nic zlehčovat. Ta situace prostě postihla spoustu lidí. Nikdo to v zásadě nečekal. Dlouhou dobu jsme žili v tom, že to je někde v Číně a že se to pravděpodobně úplně jako nerozšíří. Pak ty signály byly silnější a silnější. Víte velmi dobře, že pan vicepremiér Hamáček včas navrhoval, aby tady vznikl nebo byl vyhlášen nouzový stav, aby stát mohl operativněji jednat v tom nouzovém stavu a vlastně i nějakou dobu neměl proto podporu v rámci vlády. Chvíli to trvalo a ukázalo se, že v tomto pan vicepremiér Hamáček byl předvídavý a že v podstatě jsme možná mohli začít o trošičku dřív dělat některé věci, ale to nic nemění na mém názoru, že obecně jsme tu situaci jako Česká republika zvládli velmi dobře. Ono během té krize začalo také platí takzvané moratorium na ochranu výpovědi z nájmu, kdy nějakým způsobem majitelé těch nemovitostí neměli lidem, kteří se dostali do nějakých finančních problémů díky koronaviru, zvyšovat nájmy, anebo jim kvůli tomu, že nejsou schopni splácet, dávat výpovědi z těch nájmů. Dnes ministerstvo navrhuje už zrušit toto zmrazení nájmu. Není to brzy? Pardon, ministerstvo financí. Ministerstvo financí, dobře, tak to je spíš už politika a politický názor, tak já si myslím, že to brzy je. Já si myslím, že to brzy je, že prostě ti lidé i podnikatelské subjekty potřebují nějaký prostor pro to se nadechnout. My taky dneska víme, že většina fabrik, to je jak s tím antivirem. My jsme antivirus připravili v době, kdy většina fabrik začínala zavírat jako celek. Dneska ty fabriky částečně jedou, snaží se vyrábět, snaží se poskytovat normální nebo realizovat normální činnost a to je jako kdybychom řekli, všecko rychle utněme. Jeden z velkých požadavků a proseb zástupců zaměstnavatelů, ale i zaměstnanců bylo prodloužit ten antivirus do srpna a to byl jeden z bojů, kterými jsme na vládě jako Ministerstvo práce a sociálních věcí vedli a podařilo se to, protože prostě ten antivirus je pomocník, a je důležité, aby ten pomocník tady byl k dispozici pro chvíli, kdy někdo ho bude potřebovat. Takže proto se to protahuje a já si myslím, že nějak rychle urychlovat nějaká opatření, která mají pomoc těm lidem, tak není úplně správné. Já jsem zrovna třeba včera hovořil s majitelem několika větších pizzerií mimo
mimo Prahu a on mi říkal, že ty příjmy v podstatě jsou někde kolem 50% toho před koronavirového příběhu, takže to je poměrně velký pokles a samozřejmě ty mzdy těch zaměstnanců se dramaticky nemění. A čím větší zaměstnavatel, tím méně taky pracuje s těmi mzdami. Víc je poctivý, víc jede prostě na tu kasu a dělá všechny ty věci na tak, jak má. Na stranu zaznamenaly se také nějaké podvodné žádosti? Určitě. Určitě my jsme byli za to částečně kritizováni, že jsme spustili kontroly programu Antivirus. Já mám pod sebou momentálně v gesci úřad práce a já jsem jaksi velmi na tom trval, aby ty kontroly byly zahájeny. Dal jsem pokyn, že v první fázi nemají být kontrolovány takové ty malé rodinné firmy, které mají svých starostí víc než dost a že se máme orientovat spíš na subjekty, které mají... Dá se nějak ohodnotit, za kolik, v jakém objemu byly, dejme tomu, v tuto chvíli, nebo v jakém množství? V tuto chvíli ne, my jsme udělali nebo spustili takzvaných 300 kontrol. Ty kontroly se spouští takovým způsobem, že napíšete datovou schránkou té konkrétní firmě, vyzvete ji, aby vám předložila ty a ty podklady. Ta firma vám je buď pošle, nebo si je přijdete zkontrolovat na místo. Ale už jsme zaznamenali moment, kdy třeba nebylo dodrženo pravidlo, že těm zaměstnancům musí být vyplaceny mzdy, že my vyplácíme náhradu vlastně dodatečně a že vlastně těm zaměstnancům nikdy nic zaplaceno nebylo, nebo jiná firma měla ten příběh, že neodvedla povinné sociální odvody. Takže my teďkon jsme vlastně o tom debatovali a provádíme takovou prvostupňovou elektronickou kontrolu. To znamená, že v podstatě Česká správa od nás, od úřadu práce dostala podklad, kdo je příjemcem antiviru a elektronicky si to vlastně v systému projede a uvidí, jestli ty firmy odvedly nebo neodvedly povinné pojištění. A tam, kde zjistíme, že neodvedly, tak samozřejmě okamžitě zahájíme tu kontrolu. A ty peníze chcete zpět? My chceme, v první fázi chceme rozdíl. My v první fázi se chováme velmi vstřícně, protože samozřejmě jsme taky ukázalo, nebo jsme zjistili a ukázalo se, že celá řada firem nedodržuje celou řadu předpisů, nemá úplně v pořádku administrativu a tak dál. Takže to bereme i jako trošku takovou příležitost pro ně se něco naučit. A my v první fázi říkáme, dobře, my jsme ti dali 200 tisíc, ty jsi to špatně udělal, náleží ti 170 tisíc, tady máš určitou lhutu, pošli nám ty peníze zpátky a bude to v pořádku. Pokud to tyhle ty firmy takto udělají, tak samozřejmě je všecko v pořádku. Pokud to tak neudělají, my už to dáváme buď finančnímu úřadu, nebo to dáváme jako podnět inspektorátu práce, to znamená v rámci čeho to pochybení k čemu došlo, nebo dáváme podnět České správy sociálního zabezpečení a na těchto institucích už potom je, aby oni sami začali vymáhat ty příslušné částky. Takže znova chci říct, že ta kontrola není s cílem sebrat někomu ty peníze, prostě pokud přijdeme na nějakou chybu, budeme tomu říkat chybu, tak dáváme prostor pro nápravu. Pokud nebude napravena, tak pak následuje ta sankce. Pojďme jenom v rychlosti k poslední oblasti a tím je v podstatě pohled do budoucnosti. Já připomenu, že si tady dnes mimo jiné také povídáme o nové brožuře deníku Blesk, která vychází dnes právě s tištěným Bleskem. Nová pravidla pro život, která platí především pro rodinu, už je to v pořadí třetí příručka. Ve studiu je se mnou náměstek ministryně práce a sociálních věcí Robin Povšík. Pane Povšíku, s čím počítáte, že zůstane raději, řekněme, aktivováno z těch programů, z těch dávek, které jste teď nabízeli v rámci koronavirových opatření, protože se mluví o tom, že by mohla na podzim přijít možná druhá vlna. Tak my máme spuštěn program Antivirus, to je na ochranu zaměstnanosti.
Ten program může prodlužovat vláda nějakým způsobem, ten je na základě, nebo body A, body B jsou na základě stávající legislativy. Teď vlastně implementujeme ten bod C, což je odpouštění těch sociálních odvodů, které platí zaměstnavatel. Mimochodem, vyznáte se ještě v tom, co jste všechno připravili? Tak z větší části snad, jo. Ale samozřejmě my máme další týmy odborníků a specialistů, takže je pravda, kdybyste mě asi tady chtěli cvičit a jít do hloubky, tak by se vám to velmi dobře povedlo, ale jsem rád, že to není tím cílem, protože my víme obecně, jaké programy jsme připravovali, my jako vedení zadáváme směr, ale potom máme specialisty, úředníky, kteří prostě už to konkrétně propočítávají, pracují na legislativě, na tom skutečně pracuje řada lidí a myslím si, že ta práce u nás se ukázala, že je odváděná vesměs velice, velice dobře, nemáme tam legislativní chyby a pracujeme velmi, velmi efektivně, že jsme motivovaní těm lidem pomoct, o to nám jde. Máte nějaké vyčleněné, řekněme, peníze stranou právě na tu případnou další vlnu, která už by podle predikcí neměla být plošná, ale pak, když by docházelo k některým opatřením, mělo by to být pouze regionálního charakteru? My v tuto chvíli na to nevyčleňujeme peníze. Víte dobře, že schodek státního rozpočtu bude se navyšoval. Jsme už někde na 300 miliardách korun, protože nám chybí příjmy, proti tomu nám rostou samozřejmě výdaje. Mimochodem přijde vláda ještě do poslanecké sněmovny s další žádostí o navýšení státního rozpočtu. Tak to se ptejte na ministerstvu. Že jste náměstek. To se ptejte na ministerstvu financí, ale já se obávám, že ano. Že to ještě bude, že to bude nezbytné. Ale obávám, takhle, pokud to bude prostě nutné, i ekonomové a třeba pravicoví ekonomové, vy jste tady zmínil hospodářskou komoru, myslím si, že i hospodářská komora říkala, že tato republika unese, pokud ty prostředky budou správně využity pro investovány, tak unese mnohem vyšší schodek, než je schodek 300 miliard. A v jakém horizontu tu žádost očekáváte? Já myslím, že uvidíme v nejbližších týdnech, jak se celá ta věc bude vyvíjet. My jsme taky nějak predikovali například čerpání programu Antivirus. Ze začátku bylo poměrně nízké, teď nám zase narostlo, jak se do toho přihlásily ty velké fabriky za měsíc duben, tak to čerpání je mnohem vyšší a prostě uvidíme, jak se bude celá situace vyvíjet. Ale ten stát je tady o toho, ten nefunguje, že by si rozdal dopředu nějaké finanční prostředky, prostě musíme operativně reagovat, samozřejmě musíme mít nějakou predikci, musíme velmi pečlivě zkoumat, jestli ty programy jsou efektivní, jestli mají smysl a musíme dál účinně vybírat daně, to je podle mě strašně důležité, protože prostě ten stát musí žít z nějakých příjmů a jestliže se prostě ukáže, že potřebujeme na nějakou podporu lidem další prostředky, tak je prostě ten stát musí uvolnit. Jen tak mimochodem čili, i řeknu... Pardon, že vám do toho skáču, čili ani v důsledku koronavirových opatření a v důsledku toho, kolik peněz se na to z vašeho rezortu vydalo, nedojde ke krácení některých dávek nebo splníte například to, co máte jako vláda v programovém prohlášení, že v roce 2021 bude průměrný důchod okolo 15 000 korun? Tak já jsem přesvědčen, že zrovna toto 100% splníme. Protože znova říkám, opakovat chyby, které tady byly, kdy se škrtaly důchody, kdy se škrtaly platy, tak to snad už všichni pochopili, že to je ta nejhorší možná cesta v této zemi. Nejsou určitě taky ne. To je cesta do pekel, to v zásadě není možné. My naopak prostě se orientujeme, jak říkám, na to, že těm lidem musíme pomoct, když jsou v nouzi, když jsou v nesnáze, jednoznačně se jim musí pomoct. A to, na co se orientujeme, je prostě záchrana pracovních míst této zemi. A myslím si, že zatím jsme v tom poměrně úspěšní. Tak uvidíme, jak se nakonec ukážou, jaká ta čísla nezaměstnanosti budou. Tolik tedy náměstek ministryně práce a sociálních věcí Robin Povšík z ČSSD. Děkuji, že jste přišel do studia, že jste si udal čas. Já moc děkuji za pozvání a hezký den. A já už jen připomenu, že Nová pravidla pro život je brožura deníku Blesk, která vychází právě dnes, takže si ji můžete koupit ve všech trafikách. Dnes je s podtitulem Rodina, čili se dozvíte vše, na co mají rodiny ještě nárok i v době, kdy už se protikoronavirová opatření začínají postupně uvolňovat. Od nás je to vše, hezké odpoledne.